Ruské velvyslanství v Praze vyzvalo české úřady, aby se nevměšovaly do vnitřních záležitostí Ruska. Reagovalo tak na víkendovou výzvu ministerstva zahraničí, které kritizovalo ostrý zásah ruské policie proti nepovolené demonstraci v Moskvě. Byla víkendová reakce ministerstva zahraničí správná? Jak se na dění v Moskvě dívají čeští komunisté? A co očekává KSČM od nového vedení Evropské komise? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je místo předsedkyně Komunistické strany Čech a Moravy europoslankyně Kateřina Konečná. Dobrý den, vítejte u nás ve studiu. Děkuji za pozvání, hezké odpoledne vám i posluchačům. Bylo správné, že ministerstvo zahraničí České republiky reagovalo o víkendu na policijní zásah v Moskvě a vyzvalo ruské úřady k dodržování lidských práv? Ministerstvo zahraničí věcí dělá politiku dvojího metru. Pokud by takto postupovalo v případě Španělska Turecka, Brazílie a všech států, kde k takovýmto věcem dochází, úplně stejně jako postupovalo v souvislosti s Ruskem, tak bych určitě řekla, že ano, že jim i věřím, že to myslí vážně. Tak to mi to spíš připadá jako klasická protiruská reakce, kterou si ministerstvo zahraničních věcí chce vytyčovat své mantinely, kterou dělá dlouhodobě, ale nemyslím si, že uh, je nějakým způsobem pro mě relevantní právě, protože ve chvíli, kdy se porušovaly lidská práva a práva politických stran, například na Ukrajině, tak Ministerstvo zahraničních věcí mlčelo a náš minister zahraniční Petříček se o tom nikdy nezmínil ani při jednání s partnery přímo na Ukrajině. To znamená, když mluvíte o politice dvojího metru, vám vadí, že tentokrát ministerstvo reagovalo, nebo vám vadí, že ministerstvo nereagovalo v minulosti? Já mu nevěřím tu reakci především. Já si myslím, že je to taková ta reakce pro média když to hodně přeženou máme okurkovou sezónu potřebujeme se zviditelnit, tak něco napíšeme, protože kdyby opravdu myslelo politiku lidských práv a toho, že se demonstranti nemají mlátit s čímž já úplně souhlasím uh, vážně, tak by nikdy nemohlo třeba se nevyjadřovat k tomu, jak jsme se chovali i v rámci Evropské unie v Katalánsku, kde bylo 893 zraněných po demonstracích, kdy občané Evropské unie byli mláceni španělskou policií. A tehdy jsem teda rozhodně takovéto reakce ministerstva zahraničí věcí nezaznamenala. Stejně tak jsem je nezaznamenala ve chvíli, kdy byla zcela proti všem pravidlům vyloučena například komunistická strana Ukrajiny, jak z parlamentních, tak z prezidentských voleb nezaznamenala se mi v souvislosti s brazilskou volbou prezidenta, kdy byl zavřen prezident a podobně. To znamená pro mě, je to pouze... A to je z vašeho pohledu stejné, promedio. jako to, co se teď odehrává v Rusku? Tak pokud někdo v Evropské unii, která říká a hlásí se k tomu, že pro ní jsou lidská práva alfou a omegou všeho, je schopen tiše přihlížet tomu, když 893 obyvatel Evropské unie ve Španělsku skončí v nemocnici po protestech, míru milovných protestech, tam se nic, nikdo nic nerozmlátil, nikdo nic neničil, tak jak jsme to třeba potom bohužel viděli v závěru v té Francii, proto to nechci srovnávat. A nikdo v Evropské unii, nejenom České ministerstvo zahraničních věcí, ale všichni kolem toho vlastně chodí po špičkách, aby náhodou jako nám ten náš partner něco nevyčetl. Tak mi to prostě přijde pokrytecké. Takže prostě když to řeknu hodně natvrdo, do Rusu si můžeme kopnout, protože média to mají rádi, někteří naši voliči to mají rádi, tak to udělejme, ale pokud se něco možná daleko horšího děje daleko blíže k nám a k v zemi, která by měla být demokratickou a jest námi ve svazku jako je Evropská unie, tak to radši budeme mlčet a budeme to přehlížet. To je to, Dobře, prostě to znamená, operaci. jestli dobře rozumím tomu, co říkáte, tak když jednou se Česká republika, ministerstvo zahraničí, neozvek nějaké události, tak už se nemá ozývat nikdy? Ne, to není jednou. To jsem řekla několik dalších příkladů. Já jsem taky řekla, že mi samozřejmě vadí jakékoliv mlácení, násilné zatýkání lidí. Konec konců jsou mezi nimi i ruští komunisté, kterých se to týká kteří byli vyřazeni, někteří z nich z toho volebního procesu. My máme informace od naší partnerské komunistické strany Ruska, co se tam děje. To znamená, uh, já podporuju protesty, mají na ně právo, ale z druhé strany mě velmi vadí, že prostě ministerstvo zahraničních věcí, potažmo jeho ministr pan Petříček se ozve pouze ve chvíli, kdy má pocit, že z toho může mít jakýsi politický kredit. I když s tím souhlasíte. Pro část, uh, ano, ano, i když s tím souhlasím, tak mi to prostě vadí, protože bych si moc přála ministra, který neměří dvojím metrem a bude se takto chovat i v situaci, kdy to možná nebude tak pohodlné, kdy mu možná média nepůjdou na ruku a možná taky některé partnery naštve, ale bude se chovat konstantně, což on prostě nedělá. E, viděla jste záběry z Moskvy? Ne, vůbec. Přiznám se, že ne já mám opravdu, já se tady za váma zastavila v rámci dovolené a má dovolené především o tom, že se snažím se vyhýbat všem, všem médiím a informacím. Dobře, ale přesto, že jste je neviděla, tedy tak chápu, že nesouhlasíte s tím, jak ostře ruská policie zasáhla. Jediné, co jsem si přečetla, bylo na Twitteru právě reakce Ministerstva zahraničních věcí, protože oni ani nevydali tiskovou zprávu, kde tedy někteří uváděli, co se tam ve skutečnosti děje. Věřím tomu, že asi to tak bylo a ty záběry nějaké existují, protože předpokládám, že to pan minister Petříček nedělal uh, bez toho, aby nějaké záběry existovaly. Ale, Viděla jsem zcela reálně a mluvila jsem s demonstranty z Katalánska z roku 2017 a tam ta brutalita toho policejního zásahu, nechci říct, že byla obdobná, protože jsem ani na jednom místě přímo účastná nebyla, ale záběry, které znám z Katalánska, mi přišly jako záběry, které opravdu do Evropy 21. století nepatří do Dobře, žádné. Ale ty země. aktuální záběry jste neviděla, takže srovnávat nemůžete. Uh, ani bych nesrovnávala, protože jsou to vždy záběry a ve chvíli, kdy nejste přítomen, tak se může dost těžko srovnávat. Já nerada dělám věci podle toho, co ukážou nějaké minutové, půlminutové záběry. Já se snažím hodnotit situaci většinou podle toho, když se toho můžu přímo účastnit. Nicméně v největší pravděpodobností i podle informací, které mám, protože jsem si dnes dopoledne volala ze zástupci komunistické strany Ruska, protože jsem věděla, že jdu do vašeho pořadu a chtěla jsem mít ty aktuální informace, tak oni také nesouhlasí s tím, co se v Moskvě stalo. Upozornili mě na to, že jsou to i oni, respektive někteří jejich kandidáti, kteří jsou z toho procesu v podstatě vyřazeni. A je určitě chyba, že k tomu dochází. Proč k tomu komunistická strana Čech a Moravy zatím nevydala nějaké prohlášení? Když to takhle vnímáte. Komunistická strana Čech nevydává prohlášení úplně ke všemu, co se děje ve světě kolem nás. Není to standardní. A... a nepovažujete to tedy tak za zásadní, aby KSČM k tomu vydala prohlášení? Tím spíš, když říkáte, že máte informace přímo od kolegů z Ruska, kteří s tím také mají problém. V tuhle chvíli uh, se musím přiznat, že mě nenapadlo, že bychom k tomu vydávat prohlášení měli. Vydáváme prohlášení spíš k tomu, co se bezprostředně týká českých občanů, ať už jsou to důchody, platy, případně to, co se děje v České republice, připadá nám to adekvátní. Pokud by komunistická strana České a Moravy měla uh, komentovat vše, co se děje ve světě, tak opravdu k tomu uh, tak silný aparát nemáme a myslím si, že určitě to v rámci nějaké debaty okomentováno bude třeba na zahraničním výboru poslanecké sněmovny, skončí. Prázdniny, ale nevidím důvod k tomu, abychom tak činili nějakým prohlášením. E, úplně si nemyslím, že tato prohlášení mají nějaký hlubší smysl a že pomůžou reálně tomu, co se dneska v Moskvě děje. E, ty záběry, na nich jsou vidět třeba ležící demonstranti, kteří se nebrání, přitom policisté je bíjí obuškem. E, Připomíná to, to, co jste o tom slyšela, vy jste je neviděla, připomíná vám to třeba situaci v Československu v roce 1989? Připomíná mi to situaci v Katalánsku v roce 2017, kdy jsem opravdu s těmi demonstranty v roce 2018 mluvila osobně na půdě Evropského parlamentu a ty fotky, ty jejich autentické záběry, které si točili oni, tak byly, myslím velmi podobné podle toho, jak to popisujete, včetně e, zásahů vodními děly a podobně, které se tam prostě odehrály na mírové demonstraci, e, která se konala v rámci referenda nebo v vyhlášení e, referenda o samostatnosti Katala. A situaci v Československu před 30 lety to připomíná nebo ne? Já to fakt nemůžu hodnotit. Vy mě hodnotit něco, co jsem neviděla a, a ne, Pčkejte, to vy jste říct. teď říkala, že vám to připomíná zásah v Katalánsku, to znamená, tam to srovnání dokážete a s listopadem 89, kde ty záběry předpokládám, jste také viděla, tak to srovnat nedokážete? Ne, že nedokážu, ale vy srovnáváte podle mě, nebo srovnáváte, ano, každý, já každý, já zásah, vás. každý, zásah, každý zásah, Každý násilný zásah na jakékoliv pokojné demonstraci je obrovská chyba, nemá se stát, nikdy se neměl stát a vždy mi to bude jako političce vadit a budu se snažit dělat vše proto, aby k ním nedocházelo, protože považuji právo na demonstraci za právo, které mají občané, ať už České republiky. Ruska, Španělska a určitě ho vždy budu podporovat, protože je to právo, které mají vyjádřit v rámci nějakého protestu proti, nebo v rámci něčeho, co se v té dané zemi děje. To znamená, jakákoliv, jakákoliv násilnost, ke které na demonstraci dojde, je pro mě nepřijatelné, jako pro političku, jako pro Kateřinu Konečnou a vždy se budu snažit o to, aby k ním nedocházelo. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je místo předsedkyně Komunistické strany Čech a Moravy europoslankyně Kateřina Konečná. Já se ještě vrátím k tomu prohlášení ruské ambasády, že to prohlášení českého ministerstva zahraničí vnímají jako vněšování do ruských záležitostí. Vnímáte to stejně? Vněšuje se Česká republika do vnitřních záležitostí Ruska? Tak v pozici pana Petříčka a toho, co on považuje za vměšování se do suverénních rozhodnutí státu, tak jak jsme to viděli například na Ukrajině v rámci v podstatě toho, že banderovci jsou tam dneska jako hrdinové uznání zákonem a tehdy tvrdil, že by to bylo zasahování do vnitřních záležitostí. Pokud by se ozval, tak to vnímám jako zasahování do vnitřních záležitostí. Vlastně ve své podstatě on nám před rokem a něco řekl, co je podle něho zasahování do vnitřních záležitostí. Tehdy se nepostavil proti tomu, že Ukrajina uznává Banderovce jako válečné hrdiny, ty Banderovce, kteří zabíjeli české občany. Počkejte, já teď se v tom začínám ztrácet. To znamená, prohlášení, ve kterém ministerstvo zahraničí odsoudí mm -hmm. zákrok proti demonstrantům a zatýkání stovek lidí v Moskvě, je vměšování do vnitřních záležitostí, nebo to není vměšování se do cizích záležitostí? V pojetí pana ministra zahraničí věcí a toho, jak nám vysvětluje vměšování do vnitřních záležitostí, tak to je. A ve vašem pojetí? Já si myslím, že to nebylo potřeba a nemyslím si, že jsme takto měli činit. Připadá mi to, že ano, to znamená, můžeme je se, to vměšování se? Můžeme se bavit o tom, že můžeme vyjádřit protest, nějakým způsobem říct, ne, tohle se nám nelíbí, že se mlátí lidi, ale z druhé strany Nevím, jak bych to nazval. Jakým způsobem by to mělo být vyjádřeno tak, aby to nebylo vněšování se? Když říkáte, že můžeme vyjádřit protest? Dobře, tak jestli to chcete slyšet takhle natvrdo, tak ano, je to v podstatě, respektive takto, pokud to takto ruská strana chápe, je to nějaká její politika, já to považuji za vyjádření názoru na to, co se v Moskvě odehrálo. Takže to není vněšování se, podle vás? podle mého názoru a podle toho, jak mi pan ministr Petříček neustále vysvětluje svou zahraniční politiku, tak v této věci neměl zasahovat, protože tyto věci by měly být čistě věcí té dané země. Takto se chová pan ministr Petříček poslední rok a půl a předpokládám, že jenom proto, že se tak stalo v Rusku, tak se rozhodl se zachovat jinak. Pan Petříček ale v zásadě řekl to, co jste před chvílí řekla vy. Ale ano. To znamená, když vy v českém rozhlase to řeknete, tak to není vměšování se. Když ministerstvo zahraničí nebo pan Petříček to napíše na Twitter, je to vměšování se? Ale já jsem vám taky řekla, že kdykoliv dojde k jakémukoliv násilnému zásahu, tak ho budu odsuzovat. Kdykoliv bude přijatý zákon, který dělá z, podle mě z vrahu válečné hrdiny, tak to budu odsuzovat. Pan ministr Petříček se takto chová zcela účelově a jedná politikou dvojího metru. Vy jako KSČM pana Petříčka dlouhodobě kritizujete to víkendové prohlášení směrem k Rusku. Bude to něco, co budete chtít dál řešit? Nebo je to marginálie z vašeho pohledu? Uh, já myslím, že pan ministr Petříček se v zahraniční politice chová tak strašně, že tohle je opravdu pouho marginálí. Pro mě je například daleko podstatnější a bylo daleko podstatnější to, jak se choval na Ukrajině, jak se... Za nebo nezachoval vůči například eh, tomu katalánsku a podobně. Takže pro mě je tohle jenom pokračování šílené politiky. Eh, řekněme, mladých členů Pražské sociální demokracie na ministerstvu zahraničních věcí, kterých je tam teď opravdu hodně. A myslím, že hoši si to tak trošku jako udělali sami pro sebe. Ještě jedno vyjádření, které té záležitosti v Moskvě reagovala totiž i Evropská unie, šéfka Evropské diplomacie prostřednictvím svého mluvčí vyzvala Rusko, aby okamžitě propustilo ty stovky lidí zadržených při demonstracích. Dodala, že očekává, že Rusko bude respektovat své mezinárodní závazky. Tohle prohlášení vám jako europoslankyni vadí nebo nevadí? Opět, ve chvíli, kdy to říká někdo, kdo zároveň je schopen respektovat, že se něco podobného stalo. Takže je to stejné jako u pana Petříčka a vadí vám Unii. to. Já si myslím, že to ta půda, kde by se asi tohle mělo řešit a přísluší to tam, a dokonce jsem moc ráda za to, že Rusko už je zpět členem Rady Evropy, tak je třeba Rada Evropy, kde určitě právě tyto věci jsou, nebo tato instituce je adekvátní k tomu tyto věci řešit, poslat tam své pozorovatele, nějakým způsobem se snažit o to, aby ti lidé byli. Propuštění ve chvíli a tak tu Rada Evropy postupuje, alespoň já, když jsem byla její členkou, tak tak postupovala vůči všem svým členským státům, vůči všem zemím, kde k nějakému takovému porušování práv občanů docházelo. Ve chvíli, kdy to říká Evropská unie nebo kdokoliv z Evropské unie a nemá dořešeno to, co se stalo v Katalánsku, nemá dořešeno to, že do dnešního dne tři katalánští kolegové nemají právo stát se europoslanci, přestože je volili sta tisíce lidí, tak mi to přijde pokritické. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu zůstává europoslankyně místo předsedkyně KSČM Kateřina Konečná. Evropská unie dostane nové vedení. Předsedkyní Evropské komise bude Urzula von der Leyenová, novým šéfem diplomacie Španěl Borel. Očekáváte změnu evropské politiky s tímto novým vedením? Bohužel nikoliv. Bohužel nikoliv a ono se to ukázalo vlastně už v tom vyjednávání o tom, kdo bude nebo nebude, protože uh, ta Takzvaná koalice socialistů, lidovců a v tuhle chvíli tedy ještě toho nového hnutí nebo té nové politické skupiny Renew, bývalé ALDE, do které patří české hnutí, ano, tak je evidentní, že hodlá pokračovat v té politice té síly, to znamená, prohlasujeme si všechno, co chceme. Pro mě byl vlastně projev Uršuly von der Leyen strašně strašným zklamáním, protože ona v tom projevu slíbila uh, i nemožné, jenom proto, aby zvolená byla, aby ovlivnila například ještě politickou skupinu zelených, uh, bez toho, aby řekla cokoliv konkrétního, jakým způsobem se to naplní, uh, co konkrétně to bude znamenat. Takže a bohužel, když znám její bývalá prohlášení, ještě když v této funkci nebyla a asi ani netušila, že v ní někdy bude, tak ona je zástupcem té federalistické Evropy a pro mě federalistická Evropa Něco, co bych si nepřála. Takže já si spíš myslím, že budeme pokračovat v tom, v čem jsme bohužel byli posledních pět let. Teď se řeší obsazení zbývajících míst v Evropské komisi. Premiér Andrej Babiš navrhl jako českou eurokomisařku Věru Jourovou. Z vašeho pohledu je to dobrá volba? Já musím říct, že. Věra Jourová mě velmi sklamala ve chvíli, kdy neuměla vyjednat spotřebitelský balíček a dvojí kvalitu potravin, respektive všech výrobků v tomto spotřebitelském balíčku tak, aby konečně Česká republika, čeští občané nemuseli nadále toto trpět. A to berete, že bylo selhání Věry Jourové? A to bylo selhání Věry Jourové, ano, to bylo v její gesci, ona mohla mít to poslední slovo, mohla být daleko tvrdší. Chápu, že tam možná hrál už vliv to, že s nějakým způsobem tušila, že asi bude chtít spolupracovat se svými kolegy do budoucna, ale v tomto uh, občany východní a střední Evropy, které tento problém opravdu trápí, selhala. A uh, tudíž uh, pro mě, jako pro Kateřinu Konečnou, uh, je to vlastně uh, něco, co si myslím, že se ponese i do budoucna, že vlastně ukázala, že v ten rozhodující moment se za tu Českou republiku nebo za východní a střední Evropu neumí pobít. Budete hlasovat pro Věru Jourovou, až přijde do Europarlamentu a projde tím grillováním? tak my dáváme doporučení jako výbory, my nehlasujeme a pak se hlasuje vlastně pro celou komisi, ano. to znamená, se samozřejmě počkáme na ty další jména, ale především na ten jejich politický program, protože ten nikdo z nás ještě neviděl, to znamená to, co chce opravdu ta nová Evropská komise dělat a jakým způsobem, takže já teď nemůžu říct bez toho, abych znala ostatní jména, bez toho, abych znala jejich politický program, jak se v listopadu rozhodnu, ale jak jsem řekla, ve chvíli, kdy ryba smrdí od hlavy a ta hlava říká, že pro ní je je do budoucna federalistická Evropa jediným možným řešením, tak já si nedovedu představit, že ji podpořím. Stejně tak jako si nedovedu představit, že podpořím někoho, kdo celou dobu podporoval Evropskou společnou armádu, protože je to uh, instrument a vlastně uh, obraný pakt, který já nikdy podporovat nemohu. Andrej Babič chce pro Věru silnější portfolio, mluvil o obchodu nebo o digitální ekonomice. Eh, tak jak se pohybujete v bruselských, strasburských kuluárech, má podle vás šanci Věru Jourová na silnější portfolio? Tak šanci na silnější portfolio. Věra Jourová určitě ve chvíli, kdy je tam po druhé, což se bere jako obrovské plus, protože tu agendu zná, má tam tým lidí kolem sebe, který s ní funguje, to znamená, nemusí se nic dlouze učit nově, tak určitě je to něco, co vám dává obrovské plus k tomu, když se ty portfolia rozdělují. Samozřejmě bude záležet na tom, jak to silnější portfolio bude vnímat předsedkyně komise, to znamená, jak ona si bude chtít rozvrstvit jednotlivé členské státy, jednotlivé kandidáty a třeba na co bude klást, moc klást důraz. Určitě Věra Jourová i z té své současné pozice otevřela témata, jako bylo zdanění těch velkých internetových gigantů, Google, Facebook a podobně, což je agenda, která by asi třeba do toho digitálního portfolia patřila, ale pro mě jako pro Češku, a pro uh, politika, který pochází z České republiky, by bylo třeba daleko zajímavější portfolio uh, energetiky, kde si myslím, že se bude moc dát vyjednat pro Českou republiku daleko víc. Respektive ne vyjednat, oni jsou samozřejmě nestraní, ale bude se moc dát ten český pohled a to české vnímání toho, jak se díváme třeba na společnou energetiku, uplatnit daleko lépe, než to, že uh, tam bude věra Jourová řešit zdanění gigantů, na kterém jsme se v podstatě shodli všichni Evropský parlament k němu také vyzval, že chce, aby firmy typu Facebook nebo Google konečně začaly platit daně, tak jak to dělá každý normální občan České republiky. Říká dnešního z 20 minut radiožurnálu místo předsedkyně komunistické strany Čech a Moravy europoslankyně Kateřina Konečná. Díky, že jste byla naším hostem. Naviděnou, naslyšenou. Naslyšenou a děkuji hezké prázdniny těm, kteří máte šanci si je užívat se svými rodinami, těm ostatním, ať rychle utečou a, a ať si je budete moc užívat co nejvíc. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.